Jako... Gulu, ať by se s tím nemohl, ne? Taky ne, chtěl jsem bez. Pezme, vole, to slovej, piča, vypadej. Jo? To pár jak kurva, vole, já jsem říkal, že tam toho můžu. Trochu piva tam mrtí, vole. Dobrý. Piče, to je masakr, vole. Ne, to tam zde pár brambor. Macha, ale moči tam nemůžu. To je jak, vole. To je šlichta. Pumy. Piče. Dá vás třeba tam mají nějaký piče pičů, to je jaký třeba. Vypadá jak sranec piče dětské. Někdo se poblil. Bacha, odřeši ten bordel piče, je zmažit důle. Jo, to je nešovolené. Piču. To je také důle. To je jak má, a dívej. Kurva. Čau. Moši, no zvaď ten. Ty piče, nech ještě. Nejedl by to. Jo, ale bude. Je to dobrý. Který dva chceš? Je to ten hoří. Dáme si, ale nevádí se toho. Dám si. Nevadí. A zdraví. Ten čas. No, to bude